Takže jmenuji to Šira, vítejte do další Arbor Challenge s Dazerem. A Dazer, víš, jaký Arbor jsem si dneska připravil pro tebe? Uhodneš to? Uhodneš to? Nevím. Vůbec nevíš. O, opravdu nevíš, co je tamhle to? Tohle červený, co je? Nevíš, Dazer? Pak nevíš, co to je? Není to Spider-Man. Hej, fakt to není Spider-Man. Já jsem myslel, že to je mačko. Není to mačko. A není to ani Spider-Man. Je to Deadpool. Tohle, víš, co je tohle, kapo? A tak. To taky není, a tak je to černý jako netopírek, ale není to, a tak víš, co to je? Božíška. To je blízko, brutálně. No, Roman! Ne, taky to není Roman. Tak Batman. Ani ne Batman. Kubas. Ne. Kočičí žena. Je to Black Panther, Dazer. O, ty vás. Není to ani kočičí žena. Dneska máme Deadpool armor versus Black Panther armor. Ano, sakra, protože... Kdo, tak si dáme rychle tam se dej. Já jsem to napsal dřív. Co děláš? Že nám normálně ničíš podlahu tady, tyjo? Každopádně, ale jste si odtady ty armory. Hej, můžete napsat do komentářů, jaký myslíte armor, že dneska vyhrá. A lajky dávajte! Lajky dávajte! Každopádně, jaký si myslíte, guys, že vyhraje armor? Deadpool nebo Black Panther? Můžete napsat do komentářů, jo? Mě to docela jako... Lidi, co trošku znají, možná Marvel hockey, tak můžou vědět, že Deadpool je nesmrtelný. No právě. Nevím. Tak jako, ale stejně se podíváme do těch komentářů, co tam bude častěji. Tady má jak Panther sílu, frajer, ty tak kdo kliká na klikátko? Kámo. No. Minulém díle si klikal, protože já, počkej. Já si myslím, že jsem minule klikal já, protože před minulé si klikal ty, což dává smysl. Titán je americký a Iron Man, tak tam jsem já zase jako, takže teďka já, takže můžu? Tak pojď. Klikej. Bimbas, fimbas, humbalaba! Ty máš Black Panthera! A jelikož on nemá žádný zbraně, tak jsem tam musela černou vlnou, jakože víš, že hej, já mám... Smrtelný, máš katan... Kámo, tak tohle je naprosto tak úžasný. Já si to tak si to oblečkám, já si taky vezmu. No tak počkej, vlastně musím tak to... Tak pojď. Game mode hobnout. Wow. O můj teď... bože, hele, nevě, kámo. Hele, neprojevuj své city, protože nebo pro... Kámo! Wow. No, můžeš držet hubu, chápeš, tak to nikoho nezajímá, vole. Ale tohle musí pozici. Zajímat hodně lidí. Hej, stůj. Počkej, stůj. Stůj. Posun se malé link. Jo, dobrý. Takhle jsi úplně... Počkej. Stůj. Tak, takhle jsi úplně, tak, dobrý, tak. Ne, Dazere! Ty jsi mi schodil natácení. Kam? Ještě jsem chtěl říct, guys, nezapomeňte zvoneček, klikněte na ten zvoneček, všichni teďka klikněte na ten zvoneček. Nezapomeňte rád zvoneček. Dazere, dej si Ečko a podívej si na to, nedej si Ečko jako tu drogu, jo, jenom se prostě rozmáští Ečko na klávesnici, okej? Okay? Podívej se na toto, já mám Kapitán Amerika boty, cože? To mi trošičku nesedí, no, jako neříkám nic, to je ale... dost možný, že ti tam ten pruh nenabije. To je pravda, protože tam nemám ten proužek. Tak, už jsem komplet, už tam mám i ten proužek. Kámo, já tady mám 90% damage reduction, 5% fall resistance, plus 2 jump high, plus 40 sprint speed, 9 sword damage a 6 punch damage. Punch a teď já, damage jo? Jsem chtěl říct. Nežu, wow, wow. Tak mi to sám, já to chci vidět. Teď hodím tady svůj, podívej se na to. Tak jo, počkej, tak. Vyměníme si na pár sekund svoje armorky. Já jsem zvědavý, co tady má. Jsme si to zkontrolovali. Wow, kam? Oh, šlibový speed, plus 95 damage reduction, 4 fall. Máš to strašně podobně, ale máš to 60%, máš plus 11 punch damage. Dobře, tak jo. A ty máš to healing factor. Já mám lepší healing, no zase. Každopádně na, tady máš, zpátky, vyměníme si to. Jako ty katady vypadají libově, jak by řekl, že vypadaj. Stávo. Vypadají úplně úžasně, ty jako úplně, wow. Já babičkem. Já, moje babička vypadá dobře, to je to furt mladá, že? Každopádně si tady vezmu bločky. Ty vole, to mají taky mladá paní. Páně, seš ready? Babička je sekuriťák, ale bez píči fakt. Babička je sekuriťák. Ale fakt? Ty jsi na babička je sekuriťák, kámo. Co ti dává? Kámo, tak jsme ready? Jseš ready, jo? Jo, já se najím. Napište ještě, guys, do komentářů, kdo myslíte, že dneska vyhraje? Já typuju Deadpoola, jo? Já si budu dneska vyhrát. Já si myslím, že Deadpool to dneska prostě zvládne. Každopádně, dej zredem na to. No, to sami jsi svěřil, víš, v čem jsi si věřil? Ticho, jo, minule to prostě hold nedopadlo, ale prostě se hold prostě občas stane, no? Ne, tak prostě neuměl. Ne, každý den je podsvícení, prostě chápeš? Prostě neznal si abilities. Ale, no tak, ticho, tak jsme ready? Ale já si ti omlouvám, debile, teda, promiň, tak můžeme... 3, 2, 1, hulili, kamo, počkej, fof. Co je? Je. Ne. Oho! Kámo, tak pojď, kde jsi? Tra, ou, kámo, a ty vydáš libovej damage, jakože... Bere ti to životy? Docela, hej. Kolik máš životu? Hodně málo. Kolik? Já nevím, pár srdíček. Wow. Kolik máš ty? Srdíčka. Cože? Pojď, kámo.
Kámo! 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 Pot! Víš, kolik jsem měl? Já jsem měl půl srdíčka, jak si... Ona ti to... Já měl tři? Ono ti to ještě dohýlovalo, jako. Kámo, mě to během půl sekundy dohýlilo do půlky. Během půl sekundy ty jsi mi normálně mě mohl zabít. Ty jsi měl takový štěstí. Já dám ti radu, jo? No. Nikdy ode mě neutíkej dál, protože já jsem dostával. Já jsem brutálně dostával, kámo. A nejlepší, že já jsem neměl ani hangbar, ale mi to stejně prostě dávalo damage. Teda damage, furt mě to healovalo. Ty zrovna Deadpoola svítil, jo, ale vím moc dobře víš, že Deadpool to bude jako se regeneruje. Jak v tom filmu že... Co by bylo libový? Kdybys mi urval ruku a mě by dorostlo. A byla by tam ta animace, to by bylo luxusní, kámo. My musíme na to někdy udělat úplně obří recenzi na ten mod, protože to je to úplně nekonečný. Tady je takových armorů, že to prostě není možný. Deadpoolovi katana. Ježiš, nám zase Kapitán Amerika boty, ježiši. Jsme ready? Time, no, set, day, 3, 2, 1, TEH! Oh, kámo, ti dám vždycky takový kombo. Jsem to vycítil, mám ještě půlku hálek. Au, já nemůžu mluvit. To by to možná jako mohlo odpovídat i brát. Protože Deadpool, ono se říká, že kdyby Deadpool prostě byl rozházen jakože na sračky, jakože úplně rozdrtěj, tak by nepřežil, už by od toho jako teď mi dával luxusní kombo. Teď zase jako musím uznat, že hej, bylo to milion. Ale Black Panther prostě, on je rychlej, chápeš? Panther je rychlej. Prostě, kámo, ale ten Flash kolik... armor, ten dáme příště. Hej, jestli tady dáte 1000 lajků, tak dáme příště Flash armor. Počkej, počkej, tak kámo, víš, že tady je Batman? Já vím, kámo, Batman versus Flash, ale já teď odhalím, kde je Black Panther, jo? Laser! Kámo, takhle vypadá úplně libově, tohle to je úplně boží, ještě to L-ko nahoře, ne? Guys, tenhle armor je tak úžasný, že já vám normálně říkám, jestli normálně, tyve, vy jak to uvidíte, jak si úplně, tyve, naděláte do kraťasů, protože koky, to je tak boží. Vůbec prostě nebudete vědět, vůbec nebudete chápat, to je tak geniální. Laser máme po dlouhý době prostě rozhodující fight? Vole, fakt, ale fakt. Po dlouhý době normálně, po dlouhý době rozhodující fight, já tomu nemůžu věřit. 3, 2. Jedna. Teď. Pojď. Dobrý, počkej. Tak počkej, já ti vypnu, jak... Pojď. Kámo, pojď. Ty jsi libově rychle. Pojď ty kurva. Tak wow. Pojď kurva. Kámo, jak ne to pěrka ti dám. Pojď, pojď. Ty vole, co jsi řekl? Kurva, kdyby tě nedělal, já. Ty vole, to mi ti dal. Jo, ne, kámo. Pojď vy. Pojď vy. Pojď vy. Pojď vy. Mám půlku srdíčka. Cože? To si děláš srandu. Máš půl srdíčka. Hej, pojď se a bude ksí na mě jednou rukou. Hej, mám sundaný armor. Ne, nedělej to. Já si tady udělám spawn point. Spávle. Ale třeba tě to, třeba... Já jsem tam měl ten spavan, kámo. Děláš srandu, kámo, to já nechám. Prostě reálně, jako. Jsi zase vyhrál. Ty mě úplně teď dáváš úplně poslední dobu. Jo. Jak bohužel? Teda jsi jo, mě... bohužel. Jsi tady, nazdár. Bohužel tady dej zr. Mám libový bodky máš, ale trošku ti nesedí kablejku. Každopádně, guys, za 1000 lajků příště dáme toho flashe, který bude naprosto úžasný a libový. A já vám říkám, jestli normálně ten den děláte do gatí, až ho uvidíte. Každopádně, to ještě se vydá. Já jenom. Řekni to. 6000 lajků a dáme jedna s našima real armorama. Kámo, to by bylo tak luxusní. Chápiš, jako v realitě prostě, na vlakovém nádraku. Ty koky. Každopádně, OK, to se dá. Laser, proč koukáš do týzdy? Preventivní prohlídka v 5 letech. Proč koukáš do týzdy? Jak se otočil? Preventivní prohlídka v 18. měsíc. Rok 2003, 27.5. Délka 90 cm. Ne, co to je? Cože? Jak? Milimetrů, ne? Maximálně. Každopádně, OK, takže se dá. Pokud se vám líbí, rozbrat palec nahoru, koment, video, subscribe kanál. Pokud se vám líbí armory, dejte mi to vědět do komentářů. Podívejte se na ostatní videa, které jsou na mém kanále. Věřím, že se vás, že vás budou bavit. Nezapomeňte kliknout na zvoneček a my se nás budeme těšit dalšího videa. Mějte se a ahoj!